Počkej. To musíme dát příčasí. Držím, jo? Hodný je, hodný. Jo, držíme dolů, aby nemohl. Ale, držíme ho. Dobrý. Tak, hodný je. On už se z toho oka nedostane. Ne, dobré. Tak. Tak, počkej. Předávám. No, už je venku. Už je dobře. Ano. Tak ho máme dravca. Pojď, nebáje. Šikovný kluk, to je dobře. Tak.